Takže čaute lidi, vítám vás u... Snad to funguje, jo, funguje. U dnešního Free the Facility videa. Ve Free the Facility vyšel velký update, vodní update. Kde jsou nové kladivo, tady tyto. No. Já šetřím na toto kladivo, které se mi líbí. A to jsem to poslouchala. Ne, to poslouchala. Tady to kladivo chci prostě. A jsou tady dvě nové mapy, které si snad dneska zahrajeme. A ještě, jakože to tady, jako, máte tady i double jump, že můžete zrát nějak double jumpem, jsem viděl, nebo jakože dáme dvakrát double space, nebo jako dvakrát space, tak to udělá ten efekt. A potom si ukážeme lobíčko. No, by se první level. Tak. Beast level. To je klasika. Tak, dáme se, se kouknu, že si dáme ještě možná skluba, ještě školu a ještě možná jednu hru, jestli to vyjde. No, možná za chvilku tisícovku. Jo, a chci vám poděkovat za hranici 230 odběratelů. A včera jsem chtěl udělat ten stream, ale nějak to blbilo. Takže možná dneska udělám video. Kdyby byl zase to, ale to uvidím. Můžete to napsat do komentářů, toto video myslím, že dneska ještě vyjde. Uvidím. Podle nároše asi, protože ještě něco musím dělat. Thank you.
ne. Já myslím, že to nenapadne. No, tak jsme projeli, protože to není. No, třeba to ukončím. Tak pro další videa ještě dejme like, odběr a uvidíme se u dalšího videa. Tak čaute. Thank you.